Na neformálním setkání se sešli zástupci litoměřického městského úřadu spolu s podnikateli. Hlavním tématem čtvrteční diskuze byla dopravní omezení ve městě a možnosti využití mobilního rozhlasu pro získávání důležitých informací. Mobilní rozhlas je městskou novinkou, která zájemcům doručuje důležité zprávy přímo do mobilních telefonů nebo e-mailových schránek. Stačí se zaregistrovat, vyplnit telefonní číslo a e-mail. Následně pak budete zdarma dostávat SMS zprávy, hlasové zprávy a e-maily o dění ve městě. Lidé tak mohou prostřednictvím této služby odpovídat na referenda a ankety, mohou potvrdit účast na akcích nebo odsouhlasit záchranné aktivity. Více se dozvíte na www.litoměřice.mobilnirozhlas.cz. Pokud jde o dopravní omezení, o kterých zástupci radnice s podnikateli rovněž hovořili, tak ta souvisí s plánovanou rekonstrukcí Palachovy ulice. První změna se dotkne Sovovy a Palachovy ulice již 3. dubna, kdy dojde v souvislosti s rekonstrukcí kanalizace k úplné uzavírce Sovovy ulice a části navazující Palachovy ulice, a to až za křižovatku s ulicí Palackého, Tolstého a Boženy Němcové. Uzavírka potrvá minimálně do srpna. Nejde však o jediné akce, které zkomplikují dopravu. V plánu je například výměna povrchu kruhové křižovatky na Kocandě a u Kauflandu, frézování ulice na Valech, ale i časově náročnější akce související s rekonstrukcí kanalizace na Valech při úplné dopravní uzavírce této frekventované dopravní tepny města. Bližší informace najdete na webu města. Velmi se dotýkají také podnikání ve městě. I proto byl o druhou neformální snídaně se zástupci litoměřického městského úřadu s podnikateli velký zájem. Příští se uskuteční zase za měsíc.